Ahoj, tak jako každý rok, taky tento nesu na Štědrý den zvířátkům nějakou tu nadílku do lesa. Avšak dnes ji nenesu pouze na náhodné místo v lesích. Dnes tuto nadílku na Štědrý den nechám u mého krmelce, který mi pomohl postavit kamarád Míra. Kamarádi, právě při této příležitosti vánočního zakrmování zvěře bych vám rád popřál poklidné prožití svátků vánočních, hodně štěstí, zdraví a hlavně pohodových dnů v přírodě. Samozřejmě taktéž úspěšný start do nového roku s co nejmenší kocovinou. Budu se na vás velice těšit zase příští rok, tak se mějte krásně a ahoj.